Velmi důležité, kromě toho, že známe základní strukturní myšlenky, to znamená čtyřvazní uhlík, rovnocenné vazby, úhly, řetězení, jednoduché dvojné, trojné vazby a složení uhlík, vodík, kyslík, dusík, fosfor, síra, halogeny a některé další, tak je taky důležité vidět, jak ty organické látky budeme zapisovat. Jak ji budeme zapisovat pomocí vzorců. A u anorganické chemie je to poměrně jednoduché, tam, protože se kombinují prvky různě, tak se píší kladné části, záporné části, kladná doleva, záporná doprava, značky prvků a máme to vyřešeno. Tady je to trošičku problematické v tom, že hlavní nebo základ celých těch organických sloučenin je právě uhlíka, vodíka, k tomu občas nějaký ten další prvek, třeba tady máme hlavně kyslíky. Tady v tomhletom přehledu. No a my už jsme si tady před chvilinkou připomněli nebo v tom předchozím videu, že pokud znám strukturu organické látky, budu znát nebo budu schopen popsat její vlastnosti. To platí pro všechny obory chemie. Proto my musíme vybírat různé typy vzorců tak, abychom tušili nebo měli jasnou strukturu a z toho pak mohli ty vlastnosti vyvodit. Když si vezmeme úplně nejjednodušší organickou sloučeninu, kterou je metan, tedy tvořen jedním uhlíkem a čtyřmi vodíky, což tady můžete vidět, tak ho můžu zapsat pomocí čtyř způsobů vzorců. Buď můžu využít takzvaný empirický vzorec, kdy vyjádřím počet jednotlivých prvků a zkrátím ho na nejmenší možné násobky. To zrovna v případě metanu není žádný problém, protože empirický vzorec je prostě CH4 na jeden uhlík 4 vodíky. Další typ vzorce jsou vzorce sumární, kdy já vyjádřím exaktně počet prvků, které se na struktuře té sloučeniny podílejí a řadím je podle toho, co už jsme tady měli napsáno, takže já to tady jenom zopakuju. První se vždycky uvádí uhlík, potom vodík, CH, NO, PS, halogeny a tak dále. Takže vždycky do toho sumárního vzorce nejdřív napíšu počet uhlíků, jedničky se nepíší, to známe, pak počet vodíků, ty jsou tady v metanu 4. Ten sumární vzorec je jednoduchý tím, že se dá poměrně snadno zapsat, ale nemám tady úplně vždycky jasnou tu strukturu. Abych co nejpřesněji vyjádřil strukturu, tak využíváme vzorce strukturní, kde vlastně vyjadřuji všechny vazby. Takže vím, že uhlík je čtyřvazný a na jednom uhlíku mám tady navázány 4 vodíky, takže uhlík, 4 jednoduché vazby a napíšu vodíky a znám strukturu. Když znám tady strukturu, můžu z toho vyvodit určité vlastnosti téhleté látky. No ale, protože strukturní vzorce, obzvláště těch dalších sloučení, jsou poměrně složité, tak se používají vzorce racionální a potom i různé projekce, kdy většina organických chemiků ví, že na každý uhlík se vážou 4 vodíky a tak dále, takže si to zase zapíšou na řádek jako CH4, jenom pokud by tam bylo něco zajímavého, tak to nechají rozepsané, ukážeme si za chvilinku. Tady vidíte, že u toho metanu je to takový jako divný, že tady mám CH4, CH4, tady to mám rozepsané a tady mám zase CH4. Takže metan je prostě metan, CH4 je většina lidí. Když si vezmeme ale složitější molekulu, kyselinu octovou, tak já začnu tady tentokrát od toho strukturního vzorce, který mi vyjadřuje přesně, nebo ne přesně, ale aspoň mi udává informace o struktuře. Vidím, že tady je uhlík, na kterém jsou 3 vodíky jednoduchou vazbou navázané. Pak je tady vazba na další uhlík a z něj vychází dvojná vazba na kyslík a jednoduchá vazba na OH skupinu.
Že mám tady strukturu, tady ještě, kdyby to mělo být jo správně, tak ještě tady bude jednoduchá vazba mezi tímhle kyslíkem a tímhle vodíkem. Že tady znám strukturu a zase, tady pomocí toho strukturního vzorce, pokud budu mít dostatek informací, jsem schopen vyvodit, jaké ta látka bude mít vlastnosti. Že to bude kyselé a tak dále, jestli se to bude nebo nebude rozpouštět ve vodě a tedy. Že tohle to je vzorec strukturní. Zase, pokud já znám něco málo z organické chemie organických kyselin, tak já si můžu tady tenhle ten strukturní vzorec přepsat do toho zjednodušeného, rozumného, racionálního vzorce, kdy CH3, to je tahle ta část té molekuly, já si takhle zjednoduším a zapíšu si tady COOH, tedy strukturu té skupiny, která z té organické kyseliny dělá organickou kyselinu. Že COOH. A díky tomu racionálnímu vzorci já na pozadí toho vzorce můžu vidět tu strukturu a zase vyvozovat vlastnosti. Tady vidím je vodík, bude to kyselina, protože díky těma dvěma kyslíkům je schopen odštěpit. Je to organická látka, jakou bude mít zdánlivě strukturu, tady z toho racionálního vzorce tuší. Problémem je, pokud já tady začnu něco dělat sumárně nebo empiricky. Zase, když já si vezmu tady tuhletu molekulu a udělám si sumární vzorec, to znamená, zapíšu počty vodíků, uhlíků, kyslíků, podle tady tohoto vzorce, tak vím, že jsou tam dva uhlíky, čtyři vodíky, dva kyslíky, C2H4O2. To se mi může hodit ten sumární vzorec, když bych chtěl dělat nějaký chemický výpočet. Pak vím, že tam jsou, že můžu velmi rychle spočítat molární hmotnost takové molekuly. Uhlík má 12, vodík 1, kyslík 16, takže to spočítám a třeba zjistím velmi rychle molární hmotnost. Tam to svoji platnost má, ale pro organického chemika jsou důležité především tyhle ty vzorce. Úplně k ničemu je mi vzorec empirický, kdy já vlastně zkrátím počty těch prvků na, ten, na ty nejmenší společné násobky, tedy CH2O. Jo. Protože když se potom tady podíváme na ten poslední řádek, kde máme molekulu glukózy, strukturní a projekční racionální vzorec, nějaký zjednodušený, tak je to hezký. Sumární vzorec mi tady pomůže, protože C6H12O6 to zase jako vzorec sacharidu zná ze základky většinou každý, takže zase můžu tady velmi zjednodušeně považovat tenhle vzorec za vzorec glukózy, i když to nemusí nutně být glukóza. Ale když to zkrátím, tak mi vlastně vyjde úplně stejný empirický vzorec jako u té kyseliny octové. Takže vy, kdybyste někam napsali CH2O, tak víte pramálo o struktuře té látky. Je to kyselina octová nebo je to glukóza? Podívejte se, mezi strukturou kyseliny octové a strukturou glukózy je poměrně dost významný rozdíl. Taky samozřejmě je tam velký rozdíl mezi vlastnostmi i účinky. Takže velmi, velmi opatrně využívat právě nebo využíváme sumární vzorce. I sumární vzorec může být u těch sloučenin různý. Což nás dovádí k tomu, že v organické chemii, tím, že je tam pouze pár prvků, tak se velmi často stává, že mají sloučeniny stejné sumární vzorce, ale úplně odlišné struktury. Mají úplně odlišné struktury a tím i odlišné vlastnosti. A právě tomu se věnuje takzvaná izomerie organických látek. Izomer je právě látka, která má stejný sumární vzorec, nebo jsou látky, které mají stejný sumární vzorec, ale mají odlišnou strukturu. To můžeme vidět třeba tady na téhleté základní dvojici, to není základní, ale za chvilinku k ní dojdeme, já si tady zapnu pero a budeme společně počítat, jenom tak pro představu. Mám tady dva uhlíky, C2A, 1, 2, 3, 4 vodíky, H4 a jeden kyslík O. Kdežto tady tato druhá molekula, zase dva uhlíky, čtyři vodíky a jeden kyslík. Sumární vzorce obou těchto dvou látek jsou stejné, ale
Tady si můžete všimnout, že tady je OH skupina a dvojná vazba je mezi uhlíky. A tady je dvojná vazba mezi uhlíkem a kyslíkem a tady je to jiné. Logicky se můžeme domnívat, že protože mají tyhle ty dvě látky odlišnou strukturu, budou mít odlišné vlastnosti, což, jak říkám, platí v jakékoliv fázi, jakékoliv části chemie. A je to tak, že tyhle ty dvě látky mají stejný sumární vzorec, mají odlišnou strukturu a takovým látkám říkáme izomery. Tahle ta látka s touhletou látkou jsou navzájem svými izomery. Tak. Takže máme tady různé množství různých izomerů. Já jsem tyhle ty obrázky ve většině případů převzal z Wikipedie. Můžete si najít na internetu o izomerích toho spoustu. Ale my, když už jsme tady u těch vzorců a u té izomerie skončili, tak si to rovnou popíšeme. A první skupinou izomerů jsou takzvané konstituční izomerie, neboli takzvané strukturní, kdy doopravdy jde o odlišné struktury látek se stejnými sumárními vzorci. Nemůžete si, pokud mi nevěříte, tady u všech těchto těch skupin látek si spočítat nebo vyjádřit ty sumární vzorce a zjistit, že doopravdy jsou to navzájem látky se stejným sumárním vzorcem a s různou strukturou. Prvním typem izomerie, kterou máme tady, to je takzvaná řetězová izomerie. Řetězová. Tady napíšu jenom řetěz. Kdy se tady vlastně tyhle ty tři látky pentan, 2-metylbutan a 2,2-dimetylpropan od sebe liší pouze strukturou, ale počty uhlíků a vodíků jsou stejné. A tady na tom větvení a na té délce toho řetězce poměrně dost záleží. Můžu jenom říct, že třeba ten takzvaný neopentan, tedy 2,2-dimetylpropan, velmi stabilní látka, třeba vůči různým reakcím oproti pentanu nebo izopentanu a tak dále. Je tam celá řada dalších fyzikálních i chemických vlastností. Tak, tady vidíte, že vlastně liší se tyhle ty tři látky tím, jak mají uspořádaný řetězec těch uhlíků, proto je to takzvaná řetězová izomerie. Velmi, velmi jednoduše. Tady, tahle ta dvojice izomerů, jenom pro zjednodušení máme tady potom tyhle ty dva obrázky, se liší v tom, kde je umístěná dvojná vazba. Tady je mezi prvním a druhým uhlíkem, tady mezi druhým a třetím, ještě bychom mohli mít mezi třetím a čtvrtým, ale to se dostaneme zase sem. Že ta buď je ta dvojná vazba zde, nebo uprostřed. Tady ta dvojná vazba se liší svojí polohou, proto se téhle izomerii říká polohová. Můžeme tady mít třeba taky třeba OH skupinu, jednou by byla na prvním, jednou na druhém, jednou na třetím uhlíku a tak dále. Zase by se lišila pouze polohou nějaké významné části. Stejně tak, kdybyste měli tady se vám jenom v tom řetězci hýbaly nějaké, já nevím, přílepky, nějaký prvek nebo funkční skupina a tak dále. Takže to je polohová. Tak, další typ izomerie je izomerie funkční. Protože tady vlastně máme etanol, což je alkohol, líh, a tady máme dimetyl éter, tedy éter. A to jsou dvě odlišné skupiny organických látek, zase mají stejný sumární vzorec, dva uhlíky, šest vodíků, jeden kyslík, ale dimetyl éter a etanol mají odlišné třeba fyzikální vlastnosti. Dimetyl éter je velmi je těkavější než etanol, ale mají třeba podobné biologické účinky. Dále, tohle to je nepolární látka, tohle to je polární látka
tak dále. Takže dá se tam najít celá řada dalších vlastností, kterými se tyhle ty dvě látky od sebe liší, i když mají stejný počet uhlíků, vodíků a kyslíků. Tak, poslední konstituční izomerie, to je tady takzvaná tautomerie, už jsme tady o ní mluvili před chvilinkou. Tautomerie, aspoň si to zapamatujete, když to tady takhle ošklivě píšu. A to je specificky u látek, které v sobě obsahují kyslíky, tedy především u látek, jako jsou alkoholy, aldehydy, a musí tam být ještě přítomna dvojná vazba. Tady vidíte, že tyhle ty dvě látky se od sebe liší polohou dvojné vazby a polohou jednoho vodíku. Tady ta dvojná vazba je mezi uhlíky a na kyslíku je navázaný vodík. A když se to přesmykne, když dojde k té izomeraci, tak tady máme dvojnou vazbu mezi uhlíkem a kyslíkem a ten vodík, který byl navázaný zde, se přesunul tady na tenhle ten uhlík. Jsou to tedy dvojice izomerů, které se liší polohou jedné násobné vazby a jednoho atomu vodíku. Tak, tohle to jsou takzvané konstituční nebo strukturní izomery, kdy se liší ty látky, strukturou buď polohou nebo uspořádáním řetězcem, polohou funkčních skupin nebo násobných vazeb. Liší se od sebe funkčními skupinami anebo polohou dvojné vazby a vodíku. Další skupinou izomerií, které už jsou trošičku složitější, to jsou takzvané stereoizomerie. Stereoizomerie, já to radši nebudu psát celé. Stereoizomerie, kdy se vlastně liší prostorová geometrie těch látek. Tady neřešíme ani tak prostorovou geometrii, ale u těch stereoizomerů ano. Prvním typem stereoizomerie je vlastně takzvaná cis-trans izomerie nebo EZ izomerie. Tady se používá ještě označení cis postaru nebo Z a tady se používá slovo trans. Geometrická izomerie, kdy tady řešíme polohu substituentů, tedy polohu tady těchto dvou CH3 skupin vůči dvojné vazbě. Buď jsou na jedné straně, tedy jsou Z, zusammen, dohromady, nebo cis, anebo jsou naproti sobě, jsou entgegen, tedy z němčiny E, nebo trans, tradičně. To má poměrně velmi velký význam cis-trans izomerie třeba u lipidů. Vy znáte nenasycené mastné kyseliny nebo transmastné kyseliny. O nich se dneska mluví hodně. Transmastné kyseliny jsou ty fuj, cis nenasycené mastné kyseliny, ty jsou pro naše zdraví dobré. Zase, až budeme brát uhlovodíky s dvojnou vazbou, té stereoizomerii si společně popovídáme víc, jenom abyste měli o nich nějakou představu. No a poslední stereoizomerická záležitost je takzvaná optická izomerie, kdy my zkoumáme látky vlastně jako svoje zrcadlové obrazy. A tady jenom pro vaši představu, základem tady máme nějaké molekuly, to písmenko R je jako zástupný symbol, tam může být cokoliv,
A tady si můžete všimnout, že mám tady uhlík a z něho vychází čtyři vazby, to už je samozřejmě dáno ze strukturní teorie, ale na každé té vazbě je navázáno něco jiného. Tady je skupina COOH, tady je vodík, tady je skupina NH2 a tady je cokoliv jiného, kromě vodíku. Tady může být třeba CH3, další vazba, prostě něco jiného. Že mám tady vlastně uhlík, ze kterého vychází čtyři různé substituenty, čtyři různé vazby, na kterých je čtyřikrát něco jiného. Ten uhlík já si můžu naznačit hvězdičkou, jak to chemici dělají, protože všechno označují hvězdičkou. No a teď je tady jedna taková zajímavá věc. A když takovouhle látku vezmu, tedy látku s uhlíkem, ze kterého vychází čtyři různé substituenty, a vytvořím jeho zrcadlový obraz, tak získám úplně jinou látku, protože bude jinak uspořádaná. Ne náhodou jsou zatím ty dlaně té ruky. Vlastně my tady máme stejný příklad. Když si dáte před sebe právě dlaně svých obou rukou, tak zjistíte, že jsou to navzájem svoje zrcadlové obrazy a ať budete chtít udělat cokoliv, tak nikdy nepřeložíte ty dva obrazy zrcadlové tak, aby byly shodné. Vy prostě můžete jednu dlaň přiložit na druhou dlaň, bude vám to lícovat, ale stejně ty obrazy nejsou stejné. Můžete si klidně zkusit vzít, já nevím, modelínu doma, čtyři párátka, udělat si kuličky z pěti různých barev. Zkuste, jestli se vám budou ty substituenty na tom uhlíku překrývat. Garantuju vám, že ne, pokud nebudete podvádět. Pokud budete podvádět, tak se vám to povede, ale to už potom není optická izomerie, protože tam není co řešit. Ten uhlík, který takto vypadá, tedy má na sobě čtyři různé substituenty, se označuje jako uhlík chirální. Označuje se jako uhlík chirální, z řečtiny chiros je dlaň, ruka, třeba můžete znát chiromanty, tedy věštění z ruky, nebo z dlaně. A je to právě základ té optické izomerie. To znamená, že když vytvořím zrcadlový obraz látky, který je nestotožnitelný se svým původním, mám tady optický izomer a mám chirální látku. Ta optická izomerie je poměrně složitá, nicméně je velmi důležitá pro bílkoviny, je velmi důležitá pro sacharidy, a vlastně v biochemii se s ní budeme velmi často setkávat a budeme o ní potom zase znovu hovořit a znovu si ji popíšeme. Takže to by bylo všechno ke vzorcům a izomerům. No a k základům organické chemie samozřejmě taky patří reakce a těm se budeme věnovat v třetím videu.